Dobrý den, jmenuji se Gabriela Krčmařová, pracuji v oddělení komunikace a překvapivě svých 10 minut ani nevyužiju. Původní logo, které CESnet používal, vzniklo v roce 1993, to znamená ještě o 3 roky dříve než sdružení CESnet, a CESnet jej používal celých 21 let. Prostředí, ve kterém se CESnet pohybuje, se radikálně změnilo. Internet je v podstatě dnes už téměř v každé domácnosti. Vedle toho CESnet začal poskytovat velké množství různorodých služeb. A obě tyto skutečnosti reflektuje nový vizuální styl sdružení, nové logo. A protože se říká, že jeden obrázek je za 1000 slov, spojili jsme obraz a slova a krátkým videem vám nové logo a nový vizuální styl představíme. Jsme CESnet. Naším vesmírem jsou síťové technologie. Vybudovali jsme národní infrastrukturu moderních informačních a komunikačních služeb. Je to transparentní prostředí pro přenos, ukládání a zpracování vědeckých dat, založené na špičkových technologiích a jejich inovativních kombinacích. Slouží pracovištím, která se zabývají vzděláváním, výzkumem a vývojem v nejrůznějších oborech, a to i na mezinárodní úrovni. Síťové technologie, to je vlastně nekonečný tok počítačových nul a jedniček. Když jsme uvažovali nad podobou našeho loga, napadlo nás, jak asi vypadá jméno CESnet, když je napíšeme pomocí binárního kódu. Ten tvoří jakousi DNA celé informatiky. Pracuje na bázi dvojkové soustavy, nuly a jedničky. Pro převod do binárního kódu jsme využili principu rovinné kartéské soustavy souřadnic s osami X a Y. Začali jsme písmenem C. Najednou se CESnet usmál. A my věděli, že nové logo je na světě. Protože všechny ty kybernetické nuly a jedničky dostávají smysl teprve tehdy, když je někdo naučí dělat lidi úspěšnější a spokojenější. Zrovna o to se snaží CESnet. Přemýšlíme, jak by měl svět vypadat za 10-20 let. I proto jsme si za své písmo vybrali Avenir. Tohle slovo totiž ve francouzštině znamená budoucnost. CESnet patří mezi ty, kdo budoucnost vytvářejí. Dělá to pomocí celé rodiny vyspělých služeb. Také podobu jejich grafických značek určil binární kód. Novou výtvarnou koncepcí jsme zdůraznili příslušnost všech těchto služeb do naší rodiny. Aby bylo na první pohled jasné, co všechno dokáže CESnet vykouzlit z nul a jedniček. A že je toho mnohem víc než jeden úsměv. Nový vizuální styl můžete vidět na této konferenci všude kolem sebe, ve svých taškách. Nový vizuální styl ode dneška vidíte na webové prezentaci, na našich webových stránkách, na všech účtech CESnet, na všech sociálních sítích, které používáme. A samozřejmě postupně budeme komunikovat se svými zahraničními partnery, aby to staré logo, které splnilo už svůj účel, vlastně nebylo ani na prezentacích zahraničních kolegů. Takže já vám moc děkuji za pozornost a jsem ráda, že jste sem dneska přišli.